Tito lidé se domnívají, že vaření je těžké a zabírá příliš mnoho času. Dokážeme vám, že to tak není. Na jednom místě seženete vše, co potřebujete. Profesionální kuchaře, rychlé a snadné recepty z kvalitních surovin. A výsledek? Dokážete to i vy, protože takové místo opravdu existuje. Je to Lidl. Najdete zde inspiraci pro vaření a kvalitní suroviny. Vše na jednom místě. Lidl, správná volba.